toho se již špatně vyplavává. Tak vidíme, že derby nabízí opravdu pěknou podívanou a my pojďme postoupit ve startovním poli Kristýna Poštová a Silvestr 4, dvojce z jezdecké stáje Alfa. Ti se nám teď pokusí zdolat nástrahy tohoto parkouru. Tak nakonec nám Kristýna Poštová a Silvestr 4 dobloudili do cíle a odváží si ale 18 trestných bodů, 12 na kolbišti, 6 za čas, 196,71. To byla Kristýna Poštová a...